Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě kohokoliv, kdo má svět čar a kouzlo rád, alespoň tak jako já. Vítám vás u dalšího videa, které bude předcházet vlastně našemu Ask videu, dá se říct, o kouzlujícím otázkám, protože nedávno jsem vám dal možnost, abyste se mě zeptali na něco, co vás zajímá, a to také nějakým způsobem zodpovím ty vaše dotazy. Nicméně se tam objevil komentář, který mě velmi zaujal. Byla to otázka na to, jakou kapitolu v kterém díle mám nejradši. Mně to přišlo jako super nápad a navíc mi to přišlo jako dobrý důvod udělat samostatné video na tady tohleto téma, protože každý z nás přeci jenom má trošku jiné preference a v každém díle si najde něco trošku jiného. Půjdeme se tady podívat postupně na to, kterou kapitolu já považuji v každém díle za nejlepší. Je taky možné, že kdybych tohle video točil před rokem nebo za rok, tak bude ten můj žebříček jiný. Pokusil jsem se to nějakým způsobem vybrat. Musím říct, že v některých dílech jsem měl naprosto jasno, v některých jsem musel opravdu přemýšlet. A nebudeme to protahovat a začneme Harry Potterem a kámenem mudrců. V prvním díle, v nejtenčí knížce, která vyšla tuším v roce 99 a první nebo 98. Tuším, že české vydání je první z roku 2000. Tohle je každopádně z 2017. Tak moje nejoblíbenější kapitola v této knize je kapitola 12. Zrcadlo z Erisedu. Řekl bych, že velkým důvodem, proč tomu tak pro mě je to, kdo tuhletu knihu namlouval do audioverze. Musím říct, že jedničku v podání pana Lábu se absolutně miluju, rozhodně doporučuji, pokud jste nikdy neslyšeli tuto audioknihu, si ji užít. Je to samozřejmě takhle zpětně trošku dětinské, jsou tam zvukové efekty, výslovnost u některých jmen je taková, která se vám asi možná líbit nebude, nicméně pan Lábus to zvládl naprosto skvěle. A právě 12. kapitola je pro mě zajímavá tím, že jsou to vlastně Vánoce v Bradavicích, které v té audioverzi měly tak skvělou atmosféru, že se mě ta kapitola tak zalíbila, že jsem ji v jednu dobu poslouchal opakovaně. Ale to není všechno. Krom toho, že je to vlastně kapitola, kde si Harry užívá život bez Dursleyových, téměř bez ostatních studentů, protože v Bradavicích prostě moc studentů na Vánoce nezůstalo, tak samozřejmě v ní dojde i k nalezení zrcadla z Erisedu, což znamená, že právě v této kapitole Harry poprvé uvidí své rodiče, což je velice dojemná chvíle, ať už ve filmovém nebo knižním zpracování. A můžeme pak pozorovat jakoby změny v jeho chování a celkově to na něj velice zapůsobí. Do toho samozřejmě ještě potom vezme Rona, který se také do zrcadla podívá a vidí zase svoje touhy. Tahle ta kapitola mi prostě utkvěla v prvním díle srdíčku, takže za mě je to kapitola 12. Druhý díl, Harry Potter a tajemná komnata, je upřímně asi můj nejméně oblíbený díl ze všech, co se týče knih. A v druhém díle, kde se odhalí poprvé původ pána zla, je pro mě nejlepší kapitolou kapitola 10. Zákeřný potlouk. Je to paradoxně kapitola, která se tak nějak téměř netýká celého toho příběhu jako takového, protože tím hlavním motivem je zde fanfarpálový zápas, a to proti Malfoyovi. Myslím si, že první čtyři díly jsem první viděl a pak až četl. Určitě to tak bylo u prvních třech, a právě tehdy jsem prostě Malfoy od filmového zpracování úplně jako nesnášel. No, neměl jsem prostě tu jeho postavu rád, asi to bylo i cílem filmařů, a samozřejmě i v knize je to hlavní rival Harryho. A z tohoto důvodu jsem si strašně přál, aby ho Harry porazil v tom fanfrpále. A strašně moc se mi ta kapitola líbila právě proto, jak dopadne jednak ten zápas, jednak tam byly i další zajímavé prvky, jako třeba odstranění Harryho kostí v ruce a tak dále. Ale pro mě tím hlavním motivem, proč tu kapitolu mám nejradši, je, že vlastně Harry poprvé, dá se říct, toho Malfoye vyloženě nějakým způsobem potupí, protože v jedničce se mu to nějak zvlášť asi nepodařilo, protože tam buď, co se týkalo třeba toho školního trestu, tak ten měli spolu, jinak, že by ho tam nějak vyloženě zastínil, ano, byl chytačem, ale nebyli přímými soupeři a tady vlastně poprvé se vlastně na férovku v něčem utkali opravdu naplno a Harry vyhrál. Proto asi je ta kapitola moje nejoblíbenější v druhém díle Tajemné komnatě. Třetí díl, za mě možná úplně nejlepší díl, co se týče filmového zpracování, Vězení za Azkabanu. A pro mě nejlepší kapitolou byla kapitola 4. Děravý kotel. Možná, že pro spoustu z vás byla takovou nudnou součástí toho příběhu, protože v ní se vlastně nic neděje. Ale pro mě to byla strašně zvláštní kapitola v tom, že to bylo vlastně poprvé a možná i v celém příběhu naposled, kdy si Harry užíval sám nějakého volna naplno, nic ho netrápilo, mohl si dělat, co chtěl, a navíc tam byly krásně popsané nějaké momenty z té Příčné ulice, pak se setkal s Weasleyovými. Byla to prostě strašně hezká, příjemná kapitola, která vlastně byla oprostěna úplně od jakýchkoliv starostí pro tu hlavní postavu a možná proto se mi tak líbila. Samozřejmě zrovna tenhle díl mám fakt rád, ale tahle ta kapitola mi prostě nějakým způsobem utkvěla v srdci. Zařadil jsem tuhle tu kapitolu i do videa 7 momentů, které z filmu neznáte, takže jo, tuhle tu kapitolu mám prostě rád. Ohnivý pohár. Čtvrtý díl Harryho Pottera, který upřímně já až tak nemiluju. Nicméně zrovna Turnaj tří kouzelníků je to, co mě na něm bavilo velmi
a nejlepší kapitolou je pro mě kapitola 31. a to je kapitola třetí úkol. Nejsem si opravdu 100% jistý, ale fakt jsem přesvědčený o tom, že jsem první tenhle díl ještě viděl a pak až ho až četl. Právě proto mě asi ten třetí úkol tak zaujal, protože ten je asi nejvíc pozměněný. Ano, samozřejmě bitva s draky taky byla jinak zpracovaná a byly tam popsány ty další souboje ostatních šampionů. Třetí úkol vlastně v bludišti ve filmu je úplně jiný a přitom ten třetí úkol v knize je fantastický. Je tam spousta skvělých nápaditých překážek. Jsou tam nepřátelé v tom bludišti. Je tam daleko lépe popsáno, jak se Cedric s Harrym jakoby nějakým způsobem spolčí. Je tam ten souboj s Krumem. Tahle kapitola pro mě je skvělá i díky Svinze, kterou tam Harry potká, je tam hádanka, prostě je to skvělý třetí úkol a vlastně tam jde vidět, jak plnohodnotným úkolem v tom turnaji je, oproti tomu, jak působí ve filmu, kde je to prostě bludiště a jako běžte, nic vám nemůže stát, maximálně na tebe zaútočí ten samotný Cash, jo. A tam byly třeba třaskaví, skorejší a tak dále, prostě kvůli tomuhle je tahle ta kapitola asi moje nejoblíbenější. Třetí úkol, 31. kapitola, čtvrtá kniha. Nejdelší knížka, Fénixův řád, tahle ta bichle, které si nejvíc asi vzpomínáme na Dolores Umbridgeovou, bych tak řekl, je plná spousty zajímavých detailů a právě ty detaily v kapitole 34. Odbor záhad jsou pro mě tím úplně nejlepším, co ta kniha nabízí. Vlastně poprvé máme možnost nakouknout do nějakých zvláštních zákonitostí světa magie, o kterých jsme předtím vůbec neslyšeli. Jsou tam vlastně detaily ohledně toho, co ministerstvo zkoumá. Není tam čistě jenom to, kam se opravdu oni chtěli dostat, tedy do místnosti věšteb. Je tam místnost, ve které se vlastně studuje nějakým způsobem čas. Je tam místnost, kde spousta záhadných věcí, které vy si vlastně musíte sami tak trošku domyslet, jak fungují a nebo hledat, co by vlastně tady tyto věci měly znamenat. Vidíme tam poprvé i vlastně komnatu smrti, ve které zahyne Sirius, nebo čteme o ní. Tahle ta kapitola byla pro mě tou nejzábavnější v celém příběhu páté knihy, byť jich tam bylo samozřejmě hodně, které jsou fakt super, ale tady tahle byla prostě podroužkou takového tajemství a prostě takového toho zakázaného ovoce a hlavně těch věcí, o kterých jste se vlastně předtím nikde moc nedočetli. Když jsem tohleto video připravoval a zapisoval si, která kapitola pro mě je nejlepší, tak u Prince dvojí krve to byla jediná kniha, kde jsem to věděl takhle. Harry Potter a Prince dvojí krve je pro mě nejzajímavější kvůli vzpomínkám na Lorda Voldemorta celkově. To je prostě ta nejlepší pasáž, co ta kniha nabízí. Celkově vzpomínky, které Brumbal ukazuje Harrymu. A kapitola 10. Rodina Gontů. Kapitola, ve které se poprvé dozvídáme o Voldemortově minulosti nějaké detaily. Máme možnost spatřit Vitály, zároveň relikvie smrti, i když o tom samozřejmě při tom prvním čtení nemůžeme vědět. A je to vlastně i poprvé, co Harry s Brumbalem opravdu naplno něco podnikají společně, tak jak v to Harry doufal. Poprvé se vlastně společně snaží nějakým způsobem bojovat proti Lordu Voldemortovi přímo, což jsme předtím neměli úplně jako nabídnuto. Samozřejmě je to jenom součást toho Brumbálova plánu, aby Harry ho připravil na to, co musí vykonat. Ale tahle ta kapitola, kde se ukáže Meropagontová, Royvol, Morfin, vysvětlení minulosti hadího jazyka, spojení se Salazarem s Miozelem, všechno tohle je pro mě tou nejlepší kapitolou, která možná opravdu v celé sáze je, tuhle mám fakt strašně rád. Poslední kniha a poslední kapitola, o které budeme mluvit a docela i věřím, že v relikvích smrti spousta z vás by vybrala tuhletu kapitolu. A to je kapitola 33. Princův příběh. Kdy se dozvíme, že vlastně Severus Snape je úplně někým jiným, než jsme si v poslední knize mohli myslet, nebo vlastně od konce 6. dílu. Ukáže se nám, že Severus byl vlastně v jádru strašně zvláštní člověk. Na jednu stranu tíhnul k černé magii, k nenávisti k mudlům a dalším věcem, ale přitom miloval Lily Potterovou, nebo předtím Evansovou. Dozvíme se spoustu jeho dětství a kromě toho i o plánu, který Brumbál proti Voldemortovi osnoval celou dobu právě společně se Severusem. Dozvíme se, že on vlastně celou dobu chránil Harryho a byť ho nesnášel a nenáviděl, tak pořád v něm vlastně zůstávala krev ženy, kterou miloval, že Harry mu nemohl nikdy ublížit, byť se mu snažil ublížovat psychicky a i částečně fyzicky, nikdy by si vlastně nepřál jeho smrt doopravdy ve výsledku. Pro něj to musel být vnitřní boj, protože to byla památka na ženu, kterou nejvíc miloval a na muže, kterého možná nejvíc nenáviděl, protože právě s touto ženou žil. Tahle kapitola je prostě fantastická. Jo, jako ano, říkal jsem, že Rodina Gontů je tou, kterou fakt miluji, tak ale tahle by byla určitě v závěsu, protože odhalení příběhu Severuse Snape je prostě tím asi nejlepším momentem celkově v celé sáze. Tohle, kde se dozvíme všechno o tom, jak to z jeho strany bylo,
je prostě skvěle napsané a musím říct, že prostě Severus Snape je za mě asi úplně nejlepší postavou, která v této sedmidílné sáze byla vytvořena. Existují samozřejmě doprovodné knihy jako Fantastická zvířata, kde je najít, Hammerfall v průběhu věků, nebo Bajky Barda Beedleyho, ale tu jsem do tohoto videa nechtěl zařazovat. Byť samozřejmě tam mám oblíbenější pasáže, zrovna můžu jmenovat. V Bajkách Barda Beedleyho mám nejradši Fontánu příznivé sudby. Ale jinak si myslím, že tohle video mělo právě sloužit jenom k těmto hlavním sedmi knihám a doufám, že se vám líbilo moje vyjádření k jednotlivým kapitolám, které já považuji za pro mě nejlepší v jednotlivých dílech. Můžete mi napsat svůj seznam dolů do komentářů, zajímá mě, jestli se třeba v něčem shodujeme, nebo jestli vy jste vybírali kapitoly úplně jiné a můžete mi samozřejmě napsat, proč jsou pro vás tak zajímavé a proč je máte tak rádi. Já doufám, že jste si dnešní video užili, pokud ano, tak budu moc rád, když dáte tomuto videu like, případně odběr celému kanálu Cage Dragon, pokud vás zajímají videa s tématikou Harryho Pottera. Teď už se s vámi mohu jenom rozloučit a doufám, že se společně zase setkáme na tady tomto kanále.